Hope TV uvádí cyklus filozoficko-teologických úvah Cliffa Goldsteina. Ztracené hodinky Davida Huma. Dobrý den, zdraví vás Cliff Goldstein. Před několika staletími napsal britský filozof a teolog William Paley esej, která pojednává o jakémsi muži, který prochází lesem a přitom zakopne o kámen. A kdyby se chtěl ptát, jak se tam ten kámen objevil, dostal by odpověď. A nebylo by to nic neobvyklého, kdyby skutečně věřil, že tam ten kámen byl od věků prostě pořád. Samozřejmě tohle bylo asi před 100 nebo 200 lety, kdy lidé věřili, že vesmír tu existoval od jakživa. Já se ale domnívám, že ta odpověď je problematická sama o sobě. Jak by mohl kámen, který je složený z atomů a který drží pohromadě různé síly podléhající přírodním zákonům? Nemyslím si, že by odpověď, že tu byl vždycky, byla správná. Ale do toho se teď pouštět nechci, chtěl bych se vydat jiným směrem. A myslím, že směr, kterým se chci ubírat, má určité důležité důsledky pro ty z nás, kteří věří v Boha a věří, že svět, ve kterém žijeme, má něco nad sebou. Že vesmír sám sebe dostatečně nevysvětluje a je tu cosi nad tím vším. Filozof Martin Heidegger jednou řekl, zachránit nás může pouze nějaký Bůh. A já si myslím, že má pravdu, ale to je taky jiné téma. Každopádně vraťme se k naší procházce lesem. Takže tenhle člověk prochází lesem a jak tak jde, narazí na kámen. Ovšem Paley používá argument, a je to dobře známý argument, tedy co kdyby ten, kdo procházel lesem, uviděl hodinky. A Paley píše toto. Předpokládejme však, že bych na zemi našel hodinky a chtěl bych se ptát, jak se na to místo dostali. Nepředpokládám, že by odpověď zněla stejně jako předtím, že pokud mohu soudit, mohly tam hodinky být vždycky. Proč však tato odpověď nemůže platit pro hodinky stejně jako pro kámen? Proč není v druhém případě přípustná stejně jako v prvním? Je to proto a jedině proto, že zejména pokud se na hodinky podíváme blíže, vnímáme cosi, co u kamene nevidíme. A má pravdu, i když bych měl jisté výhrady, že jednotlivé části byly sestaveny a složeny s jistým záměrem, že jsou sformovány a uspořádány pro chod mechanismu, a to takový chod, který odměřuje hodiny dne, že kdyby jednotlivé části měly jiný tvar, než jaký mají, nebo byly jinak uspořádány, než jak uspořádány jsou, pak by v mechanismu buď vůbec k žádnému chodu nedošlo, nebo by neodpovídal účelu, jakému nyní slouží. Jde tu o to, a je to starý známý argument, že totiž hodinky vykazují nevyvratitelný důkaz plánu a účelu. Viděl v hodinkách účel a plán, což ho vedlo k závěru, že tu ty hodinky nemohly prostě být odjakživa, ale že je něco nebo někdo musel záměrně vytvořit. Jak jsem říkal, toto není nic nového. Říká se tomu teleologický argument pro existenci Boha z řeckého slova teleos, které znamená dovršení nebo účel. Hodinky byly vytvořeny s myšlenkou na konkrétní cíl a dovršení. Jinak se tomu také říká argument projektu, který svým způsobem tvoří páteř toho, co je v Americe známo jako hnutí inteligentního projektu, který v podstatě říká, podívejte se kolem, vidíme tolik účelnosti, tolik dokonalosti, tolik teleos v přírodě a ve stvoření, že to logicky musí ukazovat na designéra, inteligentního tvůrce, nějakého boha nebo bohy. A jak říkám, není to nic nového. Dokonce i Voltaire jednou prohlásil, že každé hodinky musí mít svého hodináře. Takže vlastně říkal, že i tento svět, který je o tolik složitější než hodinky, musí mít svého tvůrce. Totéž najdete v různých podobách v mnoha dochovaných spisech. Dokonce i apoštol Pavel říká, že důkaz stvořitele je ve stvoření tak zjevný, že ti, kteří Boha odmítají, nebudou mít na konci časů žádnou výmluvu, protože stvořený svět nám toho tolik o Bohu zjevuje. Ve skutečnosti pro mnoho lidí je právě tento argument o plánu, argument o stvoření, pravděpodobně nejsilnějším argumentem pro boží existenci. A svým způsobem se během staletí stal ještě silnějším, protože čím více přírodu zkoumáme, tím více vidíme její složitost, která by jim ještě před 100 lety byla záhadou. Nedávno jsem byl u lékaře. Měli tam na stěně nákres ucha a já si prohlížel jeho části. Máte tam vnější
ucho vytvarované tak, aby zachycovalo zvuk. Ten pak prochází ušní dutinou k ušnímu bubínku, který začne vibrovat. Pak jsou tam tři malé kůstky, kladívko, kovadlinka a třmínek. A tyto kůstky přenáší vibrace do hlemýždě, kde je jakási tekutina, a ta transformuje tyto vibrace na elektrické signály, které se pak přenášejí do mozku. Tohle je zjednodušené vysvětlení. Trochu mi to připomíná, jak se Woodyho Allena jednou někdo zeptal, o čem je Vojna a mír. A on na to odpověděl, to je o Rusku. Asi takhle zjednodušené je moje vysvětlení ucha. Ve skutečnosti je mnohem složitější. A jsme opět u toho, když se podívám na své ucho a vidím to dokonalé uspořádání bubínek a tak dále, možná to vzniklo náhodou, ale všechno nasvědčuje tomu, že to někdo naplánoval. Myslím, že každý racionálně smýšlející člověk, když se podívá na ucho, na to, jak jednotlivé části do sebe zapadají, nezdá se mi, že by to vyžadovalo až tak velký krok víry věřit, že to bylo naplánováno. A to je jenom ucho pro všechno na světě. Vezměte si oko. Ve srovnání s okem je ucho úplně primitivní. Takže ještě jednou. Stačí se podívat na ucho, nebo na oko, nebo na zlaté hodinky na zemi a můžeme dojít k závěru, a to ke zcela rozumnému závěru, že se tu neocitli náhodou, ale že byly vytvořeny s jistým záměrem. Že tu byl určitý cíl a proto tu máme ten takzvaný teleologický argument pro boží existenci. Samozřejmě uznám jako první, že nejde o absolutní důkaz. Kdybychom měli absolutní důkaz, nemusel bych tu dneska stát. Každý by se prostě podíval a řekl, to je přece jasné a bylo by hotovo. Kdybych měl absolutní důkaz o boží existenci, nemuseli bychom ani vysílat tento program. Každopádně je možné, že mnozí budou argumentovat, že takový argument má své vady. Jedním z těch, kdo polemizovali s tímto teleologickým argumentem, byl skotský filozof jménem David Hume, který žil v 18. století. Jak Hume argumentoval? Jakou to mělo váhu? Jak lze na jeho argument odpovědět, pokud na něj lze vůbec odpovědět? Hume se zabýval oblastí, která se nazývá gnoseologie, což je takový honosný filozofický termín pro nauku o poznání. Když řekneme, že něco víme či známe, jak to myslíme? Můžu říct, že vím, že se právě nacházím v Silver Spring v Marylandu. Je to totéž, jako když řeknu, že vím, že mě bolí záda. Pokaždé použiji stejné slovo, vím, ale používám ho různým způsobem. A gnoseologie je prostě nauka o různých způsobech, jakými tento termín používáme. Samozřejmě, když se zabýváme něčím takovým, musíme logicky narazit na jistý problém, protože když zkoumáme, jak něco víme, musíme použít nějakou metodu, jak to poznáme. Ovšem, pokud celá naše studie je o tom, jak něco poznáme, tak je to od začátku ztracené, protože musíme mít nějakou metodu poznání toho, co poznáváme prostřednictvím gnoseologie. Chci tím říct, že se to stává zbytečným, protože jak můžeme vědět, že to, co poznáváme, o poznání je správné. Když to, k čemu se chceme dopracovat, ta zásadní otázka zní, jak můžeme cokoliv vědět, je to trochu jako používat metody postmodernismu k vysvětlení postmodernismu. Každopádně David Hume byl označován za empiristu. To znamená, že patřil k filozofům, kteří věří, že všechno vychází z toho, co vnímáme prostřednictvím smyslů. Z našeho prožívání světa, z toho, jak se nám svět jeví. Což, jak Hume uznával, je dosti problematické, protože všichni víme, že naše smyslové vnímání může být velmi klamné a velmi omezené. Vezměme si ku příkladu jen to, jak nás naše smysly mohou klamat. Hume rozděloval veškeré poznání do dvou základních táborů. Ten první se nazývá ideály souvislostí a má i celou řadu dalších názvů, které profesionální filozofové možná dále rozlišují. Říká se tomu a priori pravda, analytická pravda nebo nutná pravda. Jedná se o fakta. A slovo fakta dávám do uvozovek z důvodu, který je nutný vzhledem k tomu, v jakém významu je tady použito. Co tím chci říct? Pokud mám tvrzení, že všichni staří mládenci jsou neženatí, součet všech úhlů v trojúhelníku se rovná 180 stupňům, nebo když se podíváte na některé další pravdy v algebře a matematice, jedná se o pravdy, které jsou dané už samotnou definicí daného výrazu. Jsou to pravdy, které si nepotřebují ověřovat na vlastní oči nebo uši.
Vypadalo by to asi tak, jako kdyby ke mně někdo přišel a řekl, 6 je větší než 3. A já bych řekl, tomu nevěřím. Musím se přesvědčit na vlastní oči. Mysleli byste si, že nejsem normální? Už ze samotné definice, aniž bych se na cokoliv díval, přece musím vědět, že 6 je větší než 3. Kdybych řekl, John je starý mládenec, to znamená, že nemá manželku. A vy byste řekli, musím se sám přesvědčit, že pokud je John starý mládenec, tak nemá manželku. Tak bychom se asi zase nedohodli, protože všichni víme, že pokud John je starý mládenec, tak to znamená, že manželku nemá, tečka. Jedná se o pravdy, o nichž údajně, a to je zase jiný příběh, údajně je zcela nepředstavitelné, že by nebyly pravdivé. Jejich opak by nedával smysl. Jsou to pravdy, které už ze své definice prostě existují, jako kdyby chtěl někdo tvrdit, že zná nějakého ženatého starého mládence. Nedávalo by to smysl, alespoň tak, jak tento termín chápeme. Takže to jsou ideály souvislosti. Jedna z věcí, které Hume hlásal. V protikladu k těmto a priorním pravdám, analytickým pravdám, mluvil Hume o takzvaných konstatováních faktu, věcech, které můžeme vědět jen proto, že je vidíme. Jsou to takzvané, a opět i tady lze pravděpodobně ještě rozlišovat, a posteriorní nebo kontingentní pravdy, nebo syntetické. Jsou to pravdy, které vidíme ve světě kolem nás a nejsou absolutně nutné. Například mohu říci, že slunce vychází na východě. To je pravda, kterou víme, protože ráno vstáváme a vidíme slunce vycházet na východě, ale není to absolutně nutná pravda. Kdyby byla sluneční soustava uspořádána jinak, takže by se Země otáčela opačným směrem a místo na východ by se otáčela na západ, pak by slunce vycházelo na západě. Není až tak nemožné představit si svět, kde by se to mohlo stát. Říci, že slunce může vycházet na západě, není tvrzením něčeho logicky nepředstavitelného. Pokud řeknu, že Bill Clinton má šedivé vlasy, říkám to proto, že jsem viděl fotku Billa Clintona se šedivými vlasy. Definice Billa Clintona sama o sobě ale a priori nevyžaduje, že by musel mít šedivé vlasy. Je klidně možné, aby Bill Clinton měl černé vlasy. Nebo když řeknu, že John Lennon a Paul McCartney napsali Hey Jude. Takovéto pravdy, jakože slunce vychází na východě, Clinton má šedivé vlasy a Lennon s McCartney napsali Hey Jude, nejsou nutné pravdy. Nejsou to pravdy vycházející už ze samotné použité definice. Jsou to věci, u nichž je možné, aby nebyly pravdivé. Sledujte tohle. Upustím knihu a ta spadne. Není nutnou pravdou, že pokaždé, když ji upustím, tak dopadne na stůl. Dejme tomu, že by někdo vymyslel antigravitační stroj a namířil ho na tuto budovu, takže bych pustil knihu a místo, aby padala dolů, by letěla nahoru. To není nepředstavitelné. Nebo dejme tomu, že bych byl na vesmírné stanici a pustil bych knihu a místo, aby spadla dolů, by se kamsi vznášela. Jinými slovy, není absolutně nutné to, co si běžně myslíme, že totiž kniha dopadne na stůl. Dám vám ještě poslední příklad rozdílu mezi tím, čemu Hume říkal ideály souvislosti a konstatování faktu. Mohl bych vám říci, že jsem nakreslil červený kruh na kus papíru. Samozřejmě byste už ze samotné definice věděli, že kruh musí být kulatý, že ano. To je ideál souvislosti, protože když řeknu kruh, tak prostě musí být kulatý. Ale nemusí být červený. Museli byste se na něj podívat, abyste zjistili, jestli je červený, ale ne, jestli je kulatý. To, že je červený, by bylo konstatování faktu. Takže tu máme tyto dvě kategorie. Máme ideály souvislosti, což jsou pravdy, které musí platit už ze samotné podstaty skutečnosti, a pak máme konstatování faktu, což jsou věci, které vidíme. Hume si tohle rozdělení nevymyslel. Jenom ho, jak uvidíme, přenesl na novou úroveň. Nechci se teď do toho příliš pouštět, ale zajímavé je, že celé toto rozdělení bylo pevným základem filozofie. Tyto a priorní a syntetické a analytické pravdy a celé filozofické systémy na tom byly založeny. Ale mnozí věří, že to není pravda, že celé tohle rozdělení ve skutečnosti žádné rozdělení není. V roce 1951 napsal filozof jménem Quine pojednání nazvané Dvě dogmata empirismu, které v podstatě zničilo celou myšlenku nutných pravd definovaných samotnou definicí. Protože, jak říká, definice jsou jen slova. Slova jsou záležitostí lidské dohody, takže jsou kontingentní a ne absolutní.
Vždycky jsme si mysleli, že euklidovská geometrie je absolutní a prioritou, ale teď víme, že euklidovská geometrie ani nevysvětluje skutečný svět. A ani většina údajných absolutních pravd základní matematiky, které měly být a priori, není taková, jak se dříve věřilo. A celý tento systém údajné pravdy byl zrušen. Než budeme pokračovat, chtěl bych k rozdělení na analytické a syntetické říct ještě jednu věc. Filozof Immanuel Kant na tom postavil celý filozofický systém a výrazně ovlivnil Hegela, který ovlivnil Feuerbacha, a ten zase ovlivnil Marxe, který, jak víme, ovlivnil celý svět. A přitom nakonec celé toto rozdělení bylo zrušeno a celé tyto základy rozmetány, což mi připadá celkem komické. Jde o to, že Hume vypracoval toto rozdělení a z našeho pohledu možná ani nezáleží na tom, jestli to funguje nebo ne. Hume by možná řekl, že je to ještě lepší, pokud tu žádný rozdíl není, protože on sám se zaměřoval hlavně na kontingentní pravdy. Na ty pravdy, které pravdou být nemusí, a nad tím se chci teď zamyslet. Vraťme se k tomu, jak jsem tady pouštěl tuto knihu na stůl. Viděli jsme, jak jsem říkal, že je celkem možné, že když knihu pustím, nemusí bezpodmínečně padat dolů. Jinými slovy, není vyloučeno, že když ji pustím z ruky, mohla by se vznášet v prostoru nebo dokonce letět nahoru. Toto bylo pro Huma velmi důležité. On ovšem tvrdil, že i když knihu upustím a i když si mohu být jist, že bude padat dolů, nemám absolutní jistotu, že skutečně spadne. To, že vždycky předtím spadla, neznamená nic absolutního. Neznamená to, že když knihu pustím, je to příčinou jejího pádu. Tvrdil, že vše, co vidím, je jen takzvaná konstantní schoda. To, že pokaždé, když knihu pustím, padá dolů, to, že jedna skutečnost vždy následuje tu předchozí, neznamená žádnou jistotu, že když knihu pustím, je to příčinou jejího pádu. Tvrdil, že jediný důvod, proč si ty dvě skutečnosti spojujeme, je otázka zvyku. Jsme na to prostě tak zvyklí. Jsem zvyklý, že to tak je. Když něco jen tak pustím ve vzduchu, má to sklon vždycky padat k zemi. A proto automaticky předpokládáme, že jedno absolutně musí následovat druhé. Ale on tvrdí, že tu žádná skutečná kauzální spojitost není. Že máme pouze smyslové vnímání toho, že pokaždé, když upustím knihu, tak spadne. To je vše, co víme. Ale nemůžeme si být jisti tím, že když jsem roztáhl prsty a pustil knihu z ruky, bylo to příčinou jejího pádu. Ve skutečnosti podle Huma nemůžeme v žádném případě znát příčinu a důsledek. Podle něj můžeme znát pouze konstantní schodu smyslových vjemů. To, že jedna věc následuje po druhé. Jeho argument mi tak trochu připomíná tabákové společnosti, které neustále argumentují o spojitosti mezi tabákem a rakovinou. Můžete vzít někoho, kdo kouří, a dokazovat jim, že kouření způsobilo určitou věc. A oni řeknou, dobře, ale čím je to způsobeno? Vy na to, to ještě nevíme. A oni řeknou, aha, takže nemáte žádný důkaz, co to vlastně způsobilo. A druhá strana jde hlouběji a prokáže, že tabák způsobuje určité změny na určité úrovni, a oni řeknou, ale proč? No to nevíme. Jo, tak vy to nevíte. A takhle to pokračuje dál a dál. Tabákové společnosti v podstatě tvrdí, že nelze dokázat, že kouření škodí vašemu zdraví, protože to nemůžete vědět na absolutní úrovni. A tohle je něco jako takzvaný humovský skepticismus. Na tomto filozofickém pozadí se nacházíme s Davidem Humem. Než se podíváme blíže na tento argument, připomínám, že se zabýváme teleologickým argumentem pro boží existenci. Zopakujme si, co vidíme u Huma. Takže máme tu muže, který si není jist, že když otevřu ruku a upustím knihu, je to příčinou jejího pádu. Jinými slovy, pokud on bude argumentovat proti tomu, že když otevřu ruku, je to příčinou toho, že kniha spadne, tak jak těžké to asi bude s tou analogií s hodinkami, kterou jsem zmiňoval na začátku, s myšlenkou potřeby tvůrce. Pokud chce přetnout pojítko mezi jedním a druhým, pak bude mít asi potíž vidět spojitost mezi stvořením a tvůrcem. A to je v podstatě jádro Huma. Jeho základní skepticismus se dá shrnout takto, cituji z jeho knihy. Říká tu: buďme tedy naprosto vnímaví ke slabosti, slepotě a omezenosti lidského rozumu. Vezměme v potaz jeho nejistotu a nekončící rozpory i ve věcech běžného života a praxe.
Ať nás předchází omyly a klamy našich vlastních smyslů, nepřekonatelné obtíže, které jsou přítomny v základních zákonech všech systémů. A to tak pokračuje dál a dál. A v jistém smyslu má pravdu. Jádrem toho, co říká, je, že bez ohledu na to, čemu věříme a co víme, existují rozpory, problémy, věci, kterým nerozumíme. A nakonec v tom s ním mohu souhlasit. On však stejným způsobem přistupuje k argumentu projektu. A toto je jeho argument proti argumentu projektu. Místo příkladu s hodinkami tady mluví o domě, ale jde o to též. Vidíme-li dům, učiníme s naprostou jistotou závěr, že za ním stojí architekt nebo stavitel, protože to je přesně ten druh důsledku, který v našich zkušenostech vyplývá z tohoto druhu příčiny. Ale jistě nemůžete tvrdit, že vesmír je natolik podobný domu, nebo třeba hodinkám, že můžeme se stejnou jistotou uvozovat na obdobnou příčinu, nebo že by tato analogie byla přesná a úplná. Takže co tady tvrdí? Do jisté míry má ovšem pravdu. Říká, jen protože vidíte dům, který byl zjevně projektován, nemůžete to přenést z domu na vesmír nebo z hodinek na vesmír. To je jádro jeho argumentu. Jen protože dům nebo hodinky nesou jasné známky projektu, nemůžeme logicky zdůvodnit, že to též přeneseme na celý vesmír. A proto tvrdí, že tím tato analogie padá a není k ničemu. No dobře, vesmír není dům a hodinky nejsou vesmír, ovšem jakou váhu má jeho argument? Jistě v něčem má pravdu. Ovšem, podívejme se na to takto. Dejme tomu, že jdete lesem a místo zlatých hodinek tam najdete stříbrné. Jsou úplně stejné jako ty první, akorát, že místo ze zlata jsou ze stříbra. Naznačuje existence stříbrných hodinek tvůrce stejně jako existence zlatých? Myslím, že ano. Ale teď k věci. Nejsou to zlaté hodinky, jsou stříbrné. To znamená, že nejde o to též jako u zlatých hodinek. Je to něco jiného. Co nás tedy opravňuje tvrdit, že mají svého tvůrce, když to není to též jako ty zlaté hodinky? Proč říkáme, že zlaté hodinky tvůrce mají, a jak z toho můžeme usuzovat na ty stříbrné? Jde tady o důkaz projektu. Nejde tady o to, že jde zrovna o hodinky. Nejde ani o to, že jedny jsou zlaté. Nejde o to, zda jsou ze zlata, ze stříbra nebo z něčeho jiného. Jde o skutečnost projektu. Klíčovou věcí je projekt. Takže pojďme dál. Procházíte se lesem a dejme tomu, že místo stříbrných hodinek najdete ocelové a vypadají úplně jinak než ty předchozí. Zlaté a stříbrné hodinky si byly velmi podobné. Bylo by opodstatněné předpokládat, že i ocelové hodinky měly svého tvůrce stejně jako ty zlaté? Konec konců nejsou ze zlata ani ze stříbra, je to něco úplně jiného. Možná ty zlaté hodinky byly natahovací kapesní hodinky a ty kovové jsou digitální s červenými číslicemi. Ovšem ani tady by nikdo nepochyboval, že kovové hodinky měly svého tvůrce, i když se tak radikálně liší od těch předchozích. Proč? Přece ocelové hodinky nejsou zlaté natahovací hodinky, stejně jako vesmír není dům, ne? Podle mě ano. Vidíte, že tu vůbec nejde o to, jak moc se jedny hodinky podobají druhým. To je nepodstatné. Jde tu o to, že z projektu můžeme usuzovat na tvůrce. Natahovací zlaté hodinky, stejně jako ocelové hodinky, stejně jako dům, stejně jako vesmír, dodávám, všechny obsahují záměr nebo projekt. Dejme tomu, že byste se procházeli a místo hodinek byste našli natahovací panenku Barbie. Bylo by opodstatněné domnívat se, že má svého tvůrce stejně jako u zlatých hodinek? Ovšem, uvědomte si, že je to natahovací panenka, se zlatými hodinkami nemá vůbec nic společného. Je to něco úplně jiného. Jaká je spojitost mezi panenkou Barbie a zlatými hodinkami? Jsou naprosto odlišné. I přesto je jedna věc pro ně společná. Kdybyste je našli ležet na zemi, je to důkaz předem promyšleného plánu. A takto bych mohl pokračovat. Dejme tomu, že místo panenky Barbie bych našel plastového pejska. Člověk se tak prochází, tamhle se válí zlaté hodinky, pak stříbrné hodinky, ocelové, pak je tam natahovací Barbie a pak najdete plastového pejska. Když ho zmáčknete, tak zaštěká. Bylo by opodstatněné předpokládat, že měl svého tvůrce? Ano, ale takový plastový pejsek je něco docela jiného než hodinky nebo natahovací panenka Barbie. Ano, ale zase. Nejde tu o to, co to je, ale o zjevné známky záměru. Ovšem, dejme tomu, že bych místo plastového pejska našel
živé štěně. Je daleko složitější, daleko promyšlenější než takový plastový pejsek. Co pak za ním nemám vidět tvůrce? Podívejme se na to přece jen trochu rozumně. Jestliže plastový pejsek musel mít svého tvůrce, tím spíš ho musel mít skutečný čmuchající, prskající a žvíkající pes z masa a krve. Takže chápete, že Humův argument o tom, že dům nebo hodinky nejsou vesmír, nemůže obstát? Zlaté hodinky nejsou stříbrné, nejsou ocelové, není to natahovací panenka ani plastový pejsek, není to dokonce ani skutečný pejsek. Ale to je nepodstatné. Tohle všechno, stejně jako zlaté hodinky, nese známky záměru a je tedy opodstatněné za každou z těchto věcí vidět tvůrce. Chápete, co tím chci říct? Jestliže i jediné štěně nese důkazy o tvůrci, čím víc pak celý vesmír, který to štěně obklopuje. Vesmír, ze kterého takové štěně vzešlo a který ho udržuje naživu. Hume tvrdí, že vesmír nejsou zlaté hodinky. S tím souhlasím. Vesmír není dům, ale vesmír i dům mají svůj záměr. Nikdo netvrdí, že dům a vesmír jsou totéž. Hume se zaměřuje na něco, co pokládá za slabinu a každý argument má své slabiny. Zlaté hodinky nebo dům nejsou vesmír. A proto je ta analogie nepoužitelná. Jádrem ale je, že nesou známky záměru. I jediná rostlina, dokonce jediná buněčná stěna rostliny, je složitější než zlaté hodinky. A my máme věřit, že zlaté hodinky měly tvůrce, zatímco buňka, natož pak vesmír, ho nemají? Tohle vědci tvrdí, že prý to tak je. Nevím. Možná mám jen malou víru. Možná jsem skeptik, to uznávám. Mám tedy skutečnou krizi víry. Chce se po mně, abych věřil, že běžné zlaté hodinky měly svého tvůrce, ale něco o tolik složitějšího, o tolik hlubšího, jako je vesmír, žádného tvůrce nemá? To nevím. Možná mám příliš malou víru. Může mi s tou nevírou někdo z vás pomoci? České znění připravili Jan Wagner, Eva Watson-Jones, Čaba Čák, Vít Reiter a Vítězslav Randýsek. Pro Hope TV vyrobilo AVR Studio SRO ve spolupráci s občanským sdružením Hope Media v roce 2011.